Kamera jedna. A tři. Akce. Ty já už natáčím 23 sekund. Ale my mu to můžeme, že jsem to bylo písničku rozdíl. No. A to je tam. Ještě si ho jako nechci můžu. Co jsem tam vidět, nebo? Já to nechci vidět ten video. Jo, nebo? Já tam jsem viděl trošku hřicadla a to je jedno. Jo, můžu. A akce. On to vyfotil. Ty vole, nebe. A tak povod počkej, kdy tak to je maličkem, to obouma hodně čtvrtý. Co? A já bych stát. Já vám řeknu stát. Počkej, já bych se nepomněl už. Ty vole. Můžeš. Good job. Thank you.